Gentlemen, hranatstvo je úterý 18. července stále 2023. 23 hodin večer. To je takové normální dění, kdy po regresivkách si potřebujeme spravit náladu něčím dobrým. Vy za mým ksichtíkem nevidíte můj level v hranatosti zvané BattleBit Remastered. Kdyby ještě někdo neměl nejmenší tušení, co to tady mám spuštěný, ale... Já to ukážu takhle. Tohle moc pěkný číslo, ale my chceme tohle. Pomůže nám tohle? OK, dobře. Jsem level 43, to znamená, že do 60 už to není tak dlouho. A zjistil jsem takovou krásu tohohle levelovacího systému. No sleep until level 60. Ne, Mr. Fish, to nedám. Předem říkám, že nedám, jo. Mám spoustu věcí na práci, co musím stihnout. A kdybych šel spát ve 4 ráno, což bych možná ani ten level 60 nestihl, tak by byl průser. Takže. Zjistil jsem, že levelovací systém je naprosto jednoduchý v téhle hře. To je momentálně level 43, což je potřeba na nazbírání 43 000 expů. Na level 44 je to 44 000 expů. Já jsem totiž vůbec nevěnoval pozornosti dolní tabulce, no sleep stream, please don't, která funguje no, přesně tak, jak byste čekali. Se tady lidi šikujou do hlavního menu. Epičtí gameři. Budouc dropy. Dropy mám povolený, takže na mých streamech by dropy měly být aktivovaný. Že? To nemělo být problém. A nepůjdeme přes server browser a půjdeme rovnou. Pravda, už jsem decentně ospalej, takže to dneska bude takové... Plážo. Občas si zanadávám na Igora. Drop the panties! Damn, Cosman! Let the bodies hit the floor. A si to hnedka pustíme. Ono není moc co k tomu říkat. Clan setting stále vyžaduje level 60. Joining samozřejmě je bez omezení. Kdo je to tady pořádně? Bladič a Mr. Fish jsou ready, tak. Engage. 250-kovou hru. Ať to máme v plném měřítku. Mám natvinkovaný zbraně a budeme swapovat podle frakce. Budu dělat principem Team Fortress. I will change hats. Depending on the faction. Vlastně musím dodat. Musím dodat, že... Au! Výborně, tohle je to nejlepší, co se může stát. Připojit se do dokončené bitvy. Kingdom of Koopa Keep dneska hrál kvůli SA Vixus, co? A jdeme přímo do Pakistánu. Fastest win in the world. Did we win? Jo, říkám, podle Team Fortress jsou tady dvě frakce, budu podle toho měnit klobouk. Jo. I have hats. Based on the factions. For the funny. Takže, jedem. Pakistánský frontline hrajeme. Russians, OK. Mobic hat, activate. I am Mobic now. Ty vole, přesto nevidím. To na větší hlavu. Tak. A budu inženýr, protože RPGčko mě začalo bavit. A hrajeme frontlines, takže to nemám cenu být inženýr, takže Mr. Fish has joined. Takže budu Russian medic. Nebude. AK-15. Chtělo by to AK-12, ono v té 762 je to takový kopavý, ale s tím se nemůžeme jako nijak zastavovat. Do budoucnosti určitě přibudou hry. Ale helejte, koupil jsem z Německa Hera Arms před pažbí. Už to hodně natvinkovaný, kalach má 267 kg, takže let's go. Budu med brat, Mr. Fish. Počkej, já udělám zase naši skvadru. Jo, a ne, jo, jednu věc, co jsem zapomněl dodat. Voice chat bude on. Tarkovič. Tu já. Join me, my friends. Já budu squad leader přímo, tak. Squad leader ready? Let's go.
No, we will defeat the Americans with the hrana. Antonin 2 vypadá dobře. Oh. Ano, BattleBit má líp udělaný zbraně jak modelní military shooter hry. A víš, co je kosič ještě strašně vtipný? Ty, co tam přidali jako postlonč po pečích, mají ty modely ještě detailnější. Já jsem koukal, když Jonathan Ferguson dělal druhý video na BattleBit a měl tam tu grózu a zapnem si ještě soundtrack, až sežeru hlínu. Tak, ježiš, už jsou tam Igoři, koukejte na ně, tři Igoři, palí je bublíjet. Až sežeru hlínu, tak pustím soundtrack, mám tady teďka připravený. Mr. Asher mi dal friend request. Yes, you are friend! Takže, comrades, defend bot Ciri Ladin. Jo, developer měl s tím, jak koukal na to video, což bylo super. Jak, nevím, který z těch developerů, ten Larry, ten Němec prostě, myslím, že to byl, si zrovna pouštěl to video, jak Jonathan hodnotí tu první část BattleBitu a říkal, OK, já si to pustím ještě jednou, dělám si poznámky a podle toho, co Jonathan říká, upravíme zbraně ve hře. To je tak wholesome! No, medic. A voice chat je zapnutej. The voice chat stays on. No, mistr, a I have bleated. Tak, soundtrack. Co to říkal? Nevím, kde to mám, tady. The best soundtrack. Vrač? Ne, to jsou všechno voskovky tady. Dobře. Avanti! Justin Kolo je zraněný. Kdo je kurva Justin Kolo? Jo, já mám bajn a já mám soflam vlastně. Tak, zmrdí. Pot. Kulomet! Pot! Všechny voskovky vidím! A počkej, oni se blíží. I have premium Russian optic, it does headshots. Don't shoot me, to je friendly? Tohle není friendly. I shoot! Aha! Pošlo do trenek. Ale ne! Bialdiš spadl! Bliať, stávaj! Ne! Ukrajinismus letí, jenom to ne. Ode mě! Jaren! Drone destroyed! I sit on the drone now. Asertuji dominanci, že si na jejich dron sednu. Ano, Harry Potter jsem teď. Oj! I'm gonna spot the sniper! Ale ho zmrdá. Spot! Tak kdybych věděl, kolik mám nadměřovat na tuhle dálku. Piu. Drony v armě, big gay. Oh, you're streaming? N-word. Hele. Za tu dobu, co jsem hrál s tím vojstětem, se mi nestal žádný jako gamer moment takovej těžkej, takže doufám, že... Takhle, taky se mi nestalo a to je podezřelejší. I'm bleeding. Že jsem nepotkal od posledního streamu, a to myslím smrtelně vážně, ani jednoho z těch čmoudů z Yamete. Ne, fish se killnul. Tož mi přijde podezřelý. Od něj. Yes, Mr. Fish healed. Tak potračíme Snoopyho, uděláme mu z života nepříjemno, zahodíme banán zahozen, banán sebrán. To je reloadovací meta v BattleBitu. Dělat rychlý reloady, ale hnedka ten zásobník sebrat. Vík, si tím chci říct, že Kosičová diplomka je gay, protože on dělal dronovačku. Všechno je gay. A obzvláště gay věci. Vík, už zase přidáší svoje nukleární pumy. A co jsem to říkal, že jsem nenarazil na ty Yamete kriplíky, co mě otravovali při streamech během mýho offlineového non-streamovacího hraní, což... Možná divný, nebo taky ne. Tak. A tak točky Charlie 2. A ano, mám ty death screamy, takže když bude hráč dostatečně blízko a zabiju ho a zařve něco do mikrofonu jako reakce, tak to bude slyšet. I'm sorry. To byl granát, jo? Optika od Berise. Jezdej hadrovej panák! Uhni, nevidím přes tebe!
To je granát. Kurva, kdo? Někdo tamhle. Aha. Kdo mítký? Blin taky dělá drony. Vy všichni na Unobu researchujou drony do svých diplomek. To si o tom mám myslet. A ah, bandážuje mě non-medic. Mr. Bag of Beans, cheerio. Ale já ještě granata pašla mám. A smoky boj hozenej. A ah, zásah, takže jsou tady. Jo, jsou tam definitivně. I pick pistol. Beret, proč mám beretu? I'm Russian. Jo, frag grenade assist. Reloadovací meta. Blin je otrok zelených, ten se nepočítá. No, pan má modrý baret, no. Mr. Fish, you are bleeding. Tak, ale jdeme. Tak Charlie dvojka je snaše, prej vyhráváme, pabieda bude zlná, pojď dvě. Hey guys, vy jste si toho opičáka s MB7 nevšimli? On byl dič. Tadá. Vix založí na... Dark Yuri je nyní rank 15, ej, Stone Kings. Bývá mi do 44. levelu. Tak 18 000 expů necelých, let's go! My main dead ass praised Allah, bože ten chat. A ah, ještě že ho nevidíte. V chatu se praizuje Allah, přátelé, je to dobrý den. Tak jo. Atakujte točku. Adam 2. Adam 2 vlastně, 2 říká jiný nářečí. Ztratili jsme si, ztratili jsme točku. Udělali z nás močku. Šéfe, šéfe, trhá se mi ruka! Ne? To jsem si mám trh zbytek. Heal my ass, brother! Ah, takový ten český dýzláček. Mašinky! To by mě zajímalo. Mr. Palačín, oh! Oh, kurva, co bylo za zásah toto? Instakiller. Jsem to chtěl říct, už by, zajímalo mě, jak na tom Honza zelený, koukal jsem na letadla v mašinkách a na ty se vyloženě těším. Protože vždycky v Transport Tycoon hrách mi nejvíc lákala ta letecká doprava. Na brácho zas... Pomlčka late. To čo je za jméno, blět? Ej, Bialdič už je 31. rankus. Teďka určitě nepřistane granát na našem... ...tulák. Ih! Já revivuju. Nerevivuju. Trochu revivuju. Tak pojď ty. To by bylo, aby nějaký Igor, teda Vasilí, nebyl na close range s fucking chaitek 200, ty vole. Revivalixi? Tak ne, no. Nový unlocky. Jo, mám to Beriscope, co? Musíme. Oh, you put American slide on AK. Very heretical. Don't care, mate. I must use it and test it, comrade. No, je to Berisovka, překvapivě. Protože v téhle hře na rozdíl od Battlefieldu a dutých koláčů jsou názvy zbraní a attachmentů správně. Hele, ty kempo. Ty kempo, spot. Tři spoty, vyznačíme místečko. On tam má hnízdo, šéfe. Ale ho. Headshot, čmoude.
Žervoskovky! Točka B1 je naša. Oj. Ty vole, to skáče s touhle optikou, okej. Okay. Dobře hozeno, ale já hodím líp. A Igor. Tlustej polní, doktor je medicimbal. Oj, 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 oj. Ačkej, nevidím na něj. Kurva, to skáče. Brr, malá, brr. A, jsi Mr. Fish? Ne, ty pan Gajar. Pan Kašon. A mít, spasíbe, co zaplatil tě. No to je ale kempostroj. A dojebal. McDuck. I require medical assistance, sir. Good evening. I am totally not a British mercenary. Víc asi vím, jako hru další kupem. Ale ten Battlebit je fakt věrná záležitost. Nemusíš tady nic řešit, prostě chceš si zahrát Battlefield, ale jelikož je Battlefield dneska gay shit, tak si zahraješ prostě kostkovej Battlefield, který je udělaný pro hráče, ne pro kravaty, co stojí v board meetingu a říkají, že mají málo akcí. Tohle udělali tři opičáci během 7 let. A jak se jim to povedlo? A ten má kamufláž tu samou, jako já mám klobouk, běresku. Tak. Zlatou běresku, co to je? Oh my god. Kurva, to je traceru. Oh my god. Nevím, co se děje, ale vím, že musím vraždit. Upad mi banán. A zase Igor. Ty vole, to je tak spolehlivý, že jediný, na co umřete v těle Firefight, tak je Igor někde zalezlej. Battlebit začal, když se obyvatelé Minecraftu naštvali a začali válku. Lore. Nestihli mě revivnout. Tak zkusíme A2. Ne, Bialdič zase to chytil, Stavanger. Máme Stavanger, ne, Scavenger, já jsem Stavanger, ty vole. Kolego, právě jsem tě nazval přístavem. Oj, na výnos! A on má small pipi. Myšel na bizon. To zní jak válka z moky. Jo, Kosič, dneska jsem prezentoval tu hru od tvýho kámoše, tu válku z moky. Na Maršálu. Že doufám, že se bude líbit potenciálním igráčům. Metru medic! Vrače! Hello. Damn, son, where'd you find... Igor! Co za mne letí? Ty vole, útočej borgové! Bro! This peak is disgusting, man. Look behind the logs. OK, kde jsme měli problém? Já jsem. To tam bylo za trasírung. Oj. No, seš potlačený, to bylo trasírek, co zmrde? Tak, kolimatorung. Co, Diablo 4 má masivní Sorcerer nerf? Píš, méně zakempený. Jeden ananas, druhý ananas. Jo, proč nás tady tolik zajebali? Protože tamhle běhaj! Já bych s dovolením zakouknul a nakouknul. Teče ze mě kečup! Hranatej kečup! Vesničani v Minecraftu zahájili válku kvůli moc zabíjení ovcí. Mr. Fish! Líbí se mi, že i reloady mají variace. Někdy to vezme pod matem, někdy přehmatem.
Okej, sem ještě nesmíme. Tak jdeme na Alfa 1. Úplně nebylo chytrý, ale edgeovat tu lineu tam. Ano, už mám extended magy na AK-15, takže už není useless. Mám tam tu 45 teďka. Help! Ne, ne, já padám do týč... Jasný. OK. Edgelord. Co úplně ne... úplně povedlo. Pane, dominujem. Interstellar Fugitive a musíme zabrat Bravo jedničku. A myslím, že v momentě, co dojde za 13 minut čas, tak tohle nás prohlásí za Viva Victoria. Co tam budou? A, u, a! Zase mi to reje hubou pod mapou. Občas, občas, no, rozumí. Ano, první arabská frakce, co jsem přidali, budou creepři z Minecraftu. For a moment you became an edge runner. Vampé! Ting do hlavy. Nechali jste mě tady zalehnout, tak já vám to odsaď budu posílat. A ten čout teda jako opravdu nepomáhá. Hey, you little... I sneak. Hele, Igor. Krváce. Prak? Co? Kde kurve? Allah, snak barej hodne. Ještě jednou, prosím. A konec. Diva? To bylo rychlý. A teď už prosím normální conquest. Howdy, Raynor, how you doing? Came back from Corpo Slave Camp. Jsme hranatý, Raynor, dneska. Moc fajn. Ano, Fishovo dramatický resování. Přišel a udělal Resurrection... to jsem ještě nehrál. Nebo možná hrál. Dramatický resování podle Nicolase Cage. Tak, which faction are we playing, comrade? Victor! Chci denní ten Satown. Válně. Albasra může být taky. Vali, a vlastně všech tyhle mapy, celá ta nabídka je dobrá, protože tohle je Battlebit a ne Battlefield. Jediná mapa, kterou vlastně nemusím hrát, je právě tady ten... něco stán. Bude ten Satown. Welcome to the American... Jak bychom to dali? Prostě Small Town America. Cage a jeho Cage ano. Good, jen co Marshall vyjde propadlý takový. O, Raynore, my jsme shitpoustili na Marshallu. Tak, we are playing the US, ok, Marin. A za ty pojedu medika, protože medik je based. Tepneme na... Šťouru, to potřebuju trošičku víc nasypat, tam má jenom 77 kills. A zase jeden frontline, ty vole, to bude faster clock. Mike check. Hello. Hello. Check. I'm fine. Hi. A teď to vidíte, jaký to je, když jsou chlapi v sobě. Hello. Tohle je naprosto normální pro US Marines, jo, takhle teplý jsou v reálu. Panic. Mike. You are gay. V životě by ti Marin nějak neodpověděl takhle. Ale já bych prostě řekl, je, protože jsme... Tak. A random kill. Zabil jsem flanking potato. Mr. Potato, why have you betrayed us?
Ty zmrdy, ty budeš střílet ze střech. Bude s Remington 700, Igor. Nebude, jo, Mariák by neodpověděl. You agi, ale we agi. Och, tam blafnul ten granát, to je unfortunate. Počkejte, já jsem medic, co? Come here! Real Taylor Swift, ne. Kluci, na dohod granátu strouha fakt není dobrý místo na stageování útoku. Au! Au! Ah, the humanity! Podívejte, jak jsme tam nasypaný, jak Ukrajinci v zákop... to se nespí. Ej! Mucho gracias. Dot of red. Au, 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 ty potřeb. Ty já ho mám dostal. Já už ty reakční shoty mám trošku najetý v tom battlebiz, a to jsem ho skoro týden nehrál. Live leak footage ready. Chybí tady live leak waterman. Ty vole, that's a Russian. A už zase na sobě ležíme, jak správní mariňáci. Ura! Nej, pojď se mi to zasína. Rah. Máme dobrý spol. Máme, Mr. Fish! OK, půjdeme na Charlie 2 tímto směrem. Cross flank. Tam jich bude mít, nebude takový faster clock. Těžká remíza, nikdo nepohnul s ničím, ani se nedivím. Co to dělá? Ne! Roof camping, ne bratři! Aj Marin, to je to jen chill. Lojtelky jsou nyní standardní výbavou grilovačky, tanky ver... Oh, man! Hello! Aj touch? Aj heal? Ježiš, to je Igor chcíp. Já mu dám morfin, ať usne. Ej, chvrmeně. Oj, it's a Russian. Co to udělal za zvuk, jak se to je? Au. Bolí ho to. Jít! A jít! A teď prosím heal. Lupy mač! 20 metrů. Incoming. Their uniforms are tight and square. Nice cosage. No přesně, mariňácký zdravoťák neboli Corman je přímo od námořnictva, že jo? A u něj je to vždycky léčení se šťastným koncem. Zase ty vole komár. Hummer versus Obelix. Cože? No tohle nedáme. Publil. Tak, ale u té Charlie jedničky jsme brácho, fakt jako blízko. Akurát there are Russian Sea River, comrade. To nebylo úplně fajn zvednout čumák do té palby. Pomagíte, chci říct, Corman! Tak, jedno vajíco na cestu. A, kalaš. Cvak do hlavy. Jo, Ejkok, můžu larpovat mariňáka! Ah, dat Unreal soundtrack, ale... The vibe! Charlie 1 je náš. Tak Charlie 2 je... Mariňák s kompasem. Jo, nemůžeme? Můžem! T1 je zvolený. Charlie 2 je tam. Mark, vole! Tak mi to! Oj. Dělej kuk, tam že chceš. Nevydržíš to, jsi zvědavej. Jo, neříkej mi, že hráč Battlebitu je inteligentnější než hráč Battlefieldu, který by... Oh no, Yuri's down! A má krumpač, Rockin' Stone. Oh damn, Yuri, you black! Úplně platilo.
ty vole, 50 metrů, to jsme byli poslední živí tady. Mám přikouřit soundtracku? Chatte, mám přidat na Unreal soundtracku? Přijde vám to málo, mi... Já to mám puštěný z televize, teda docela to hůlí. Aaaa! Tahle střecha je zaneprázdněna! Já i na waveformu to vidím, je to krásně pod hrou. Takže to nepřehlušuje to, co se děje na obrazovce. Myslím, místa Raynor nemá trošku potitlený bedín. Au. Kilo pro, my boy. I touch. Neutíkej ještě stříbrnou kuličku. Vepráky a balans v pohodě. Very nice. Oh, oh, teď se chci říct, tam jich je. MG33, Shock Hall. Jo, to bude dobrý mod do Bannerlordu, až vyjde. Oj, ta kadlec je na sluchátkách a slyší ho málo, jo. No. Přidal jsem jeden minimum. Ah, it's the Russians. No, it's the Marines. Hej, on hraje nějaký soundtrack. Okay. I get you. On hraje ammo. On. Ammo nemám. Hello, komrad. Dva proti mu tomu AKčku, je to M-ko fakt statický. Ale dostal jsem zase celou Igora! Všichni, co neslyšíte soundtrack, urychleně vyhledejte svého ušního lékaře. A teďka hraje zrovna jako i action music, že byste to sakra měli slyšet. Potřebuješ fire support? Au! Pojď sem. Ne! Tato ofenzíva na této mapě, kdybychom hráli Conquest, kurva. War Ambient Sound.mp3. Což mimochodem se přitom krásně usíná, když si to zapnete na YouTube. Am I weird for saying that? Tamhle jsou čmoudi! Tamhle, tude, tamhle. Byť vyhráváme, tato mapa je, řekněme, dělaná na Conquest a ne na Frontline. Zase Igor, ty vole. Ale asi s frag granátu, OK. Tady KDčku nenahrajem a přitom ty Frontline jsou na KDčku. Já jsem revivnutý a spadne druhý frag. Přestaňte mě ukrajinizovat a revivujte. Tak, kdo potřebuje heals for the feels? Jej, za pár set expů jsem level 44! Pojď, já na tebe šáhnu! Nastav prd... Moc mariňácky, kurku. Tak, bandáž! Chce někdo bandáž? Chce někdo granát? Máme sok! Proč mám grač? Tak, Guven, tak, ty mě vylevluješ. Hello, black man. Počkej! Že nejseš doléčený. Tadá, you've been promoted by touching a guy. To zní jako má námořnictvo, jsi povýšen za to, jestli šahal na chlapa. Tak, právě jsem ze sebe vydejchnul monstra. Oh, někdo mi sebral moje squad leading skills. Jak to má rejnovědnost jak na zesilovači, tak cca 50%, což se týčí, jsou to bych málo čuju. Když není počut rejnode, stačí říci. Vypadá to, že jsi nebyl jediný, jenom to lidi nechtěli napsat for some reason. Já vidím Igor. Co to bylo za dramatickou smrt? Dead. Co jsi tam dělal? Co jsi to dal do kapsy? Ne, fakt mi to zajímalo. Co jsi dal do své kapsy? No, tak teď jsi to tam svoji ruku dal. Co jsi to dal do kapsy? Co to máš v kapse? Hello.
Oni se nenechá vyhovat, dobrý, tak šťastnou cestu. Kam vzdal fučíka? Kam schoval fučíka, no? Maybe too many. Why is there a cock in my ass? Why? Shh, a doma to neříkej, ty. Friend healed. Teď říkej diagnostiku, jako on byl. Protržená plíce, rozdrcený žebro. I think you're quite fine. Mr. Timber. Timba! Ty vole, to je nějaký movement kit, ne? Jak se to hejbe do prdele. No to je v movement retards, tak toho healovat nebudu, kdyby měli vymřít ze všech her. Movement retardi. Kurvan! Kde je Vajunega? Já si schoval křemílka! On nezná křemílka! Blu! There's a semen in my... Rampé! Ale... Unreal Jam. Ty střešní kryso! Žer vajco! Žer moje vajce! Tak něco se mi Marie nějak řek. Oh, mama. Dneska je to nějaký high energy. Ty vole, já ho trefím jednou. Dobrý, trefím. To byl ten šoko. 308 kompenzátor na AF. Au! Žar moje vejce. Medic! I seem to be in a bit of a pickle. Kolik jsem dneska vypil kafe? Nula. Ale ráno jsem měl monstra. Pak jednoho odpoledne. A teď jednoho dopijím. Ty vole, ten tam leží jak... A je po něm. Mr. Eckersturm. Bleh. Hello? Tak seš potlačený. To tu tu tu. Ty vole, Ivan Drago. Blondiák jeden. Au! Malý zásobníky pro AR-ko, help! Teraniux enters the chat. Vibe kanon. Nefunguje proti Ultimaxu. Tak nic, nejbližší je 50, to už je konec. Ty vole, ale my to pushujeme nějak. My je topíme v našich tělech a vyhráváme. Moje KDčko říká, a plus 3 prej. A dokonce se prej i to... Nikdo neviděl. Tak, když tady napíšu too small for this player size a na Conquestu to problém není. A já chci hrát Conquest. Jak založ squad? Já jsem založil squad! Jsme hráli v našem squad? Nehráli, já musím vlastně založit po každý znovu. I'm fully. I did a oof. Tak si dám údolíčko je cool. Ne, já jsem... Oni zase odvolili frontline, prcat! Chci hrát ten frontline. Já chci hrát Conquest, já chci tančíky. BTRka, vrtulníčky. Klonk. Loading the level. Tohle místo prokletý. Ne, na Gilded by to udělalo bordílek, necháme to jak to je. United States, Marine Corps, rah. Create list squad. Kladu skrytu, skrybek. I. I Marine. Lávečko, tak šup na sedačku, ani hovno. To je prostě normální. Wow.
Go. Ty vole, pražská zácpa. Vejnore, co jsi to klipnul? Vejnore, co jsi to klipnul? A tak Jodan! Honda je dožena! You can guess, motherfucker! Je víc věcí, co mě napadá, takže I'm not gonna guess. Yo, what the hell? OK, tak tenhle ten figur. Ježíš, oni ho bijou, oni ho ubili. Aha, on si tam vibuje podle svýho. We got a man down. Beer. Cake gamer. Do you like cake? Dobrý, Jury je tady. Fish je tady. Azdaman je tady. Ty vole, dron. Mířená střela vedle. Stihnul padnout, než to tam dolítlo. Ta telepatická střela. To je naše? Ne, není! Perish! Málem mě backstabnul vrtulník, nevěřil bych, že bych to... Ne, Mr. Alda is down. Get up! Ooh, ammo. Ooh, piece of candy. Vem to AR-ko. Takhle. Takhle. Ooh, T-čko. Let's not go there. Ale tady je spousta zraněných kamaráden. Anu let... Come closer. Join us! Ne, on se... Proč by si spáchal sebevraždu, když tě drží zdravotník? Co na ní tak blbě nešáhne? Mačkaš mi hada, debile! Simulace Zenonoc. In what? Dark Yuri has arrived. Oj. Prej asist. Seren Charmeren jsem Ferfert. To je jméno, ty vole. Někdo nám tady chčije. Ne, nechci se dívat na ní daleko, chci ho healovat, děkuji, hro. Oh look, it's the Russians. And they're all dead. What the hell? My tady utopili dalšího tygra. Wow. Hey there. Would you like to sign my petition? Help! Thank you, brother. Ty co tě, ale nemaj. Drama queen, ty vole. Fragus. Ne, to je taky voice acting. Thank you, brother. Is he amulet? Hello! I'm gonna touch you. Nepřátelská armáda se vzdala bez boje. I need help. Au. Igor. Ano, máme smart dalekohledy. Řeknu ti, že je to tank a měl by se zdrhnout. Dron, dobrý. Rozpouštím se! Tak jo, kurva ty! Bleed! To je frauny? To byly dva headshoty, měl by si ležet. Ty vole, Slavoj Žižek! Koho tady nepotkáte? Je to granát, no to je to. Scar, chtěl bych měl Scar. Ale Scar je drahý. I live again! Hele, tahleta zákopová válka v kanálu už mě tolik nevede, chlapi. Měli bys to moci, vypadnout. Já, jak čiju! Power grid, hello. Help! Joink? Help! Já ho držím za koule!
Nikomu o tom nebudeme říkat. Ten tygr ožil. Oh look, it's Captain America. Teď který Captain America to je? Steve Rogers? Nebo retard z Bravo týmu z Generation Kill? Hello, tak jsem se respawnul, co je nového, bratři? Oh, Asher je down. Stavej! Pán? Opa, chlapci, vy tady máte, ale... Jau, vydrž, vydrž. Ne. Chodím za kole. Say it like a true marine. Hej. Jestem Janič, I need help! Tečkej. A je s Mariňák s Kalachem. What a sight. Jejich hlavy jsou nestrefitelné. Kromě tohohle. Ten má Parkinsona. Blíny. Vyjdeš mi před mí... Ojojoj. Byl tam nějaký ruský Captain Price, viděli jste ho? Beard boy. Pardon. Aha, trefil jsem tě. Ha. Igor deleted. Vítělna na M4. To není úplně, co by mi teď pomohlo. Jacques Plak. Jadič je 32. rank, eee. Kurňa, dneska to jede. A to mi přijde, že 100% prohráváme a přitom... Ah, we're actually doing okay. Otlačuju nepřítel a teďka pana Lemona tady revivem. Please no Lemon Party. Tajka jim. A sedla. Zase ty vole Advanced Binos. Hej, on má skár, ne. Tak to vypadalo švédsky. Ice scope? Da. Mr. Mojito? Da. Ty vole, obrněný mobik. Big scare. Armik. Reloading. A už jsme zase do Pěruna, tady, v tý džouře. Oh, it's a lovely war. Čiu! Ale ta sedla, 2 killy. Ještě jeden. A on letí vodní. Jop. Nemá někdo truhlici s nábojema? Vím, kam házel granáty. Oh no. Zade. Seď. I touch. Tam lezou. Jo, def. Au. Zase dron, co? Tak zvedneme Juriho. Zase tasím. Ono už je pozdní večer. Člověk si tu lékárničku s tím dalekohledem prostě splete. Where are we dropping, boys? No, tohle není. Cup. Ta-da-da! Ale chlapci! To není sportovní. Igor. Ten máčk na každý grenade kill je šefsky, jo, je. Help! Help! I'm being oppressed! No. Tak ty na mě slušně dabale. Ataše, 4 nový attachmenty na AR-ko. Eikogus. Ten tam patří. Něco nového na Sidre, jo.
Nic zajímavé, nový underbarrel. Jej, AFGčko, to jsem se divíc. A barelix? Čo, dáme tam z 308 kompič, proč? Protože jsme Baba J. Smith. Ale ten nejko, já. 3G Con Smart. Hello. Brownie boy. Že tě máma nespolkla, ty čmoudy, jeden zakempenej. Zdechnul! Help. Ty vole, Dave si tam staví pevnost z písku a nepomáhá. Ej kok. Česnekový intimní gel. What the? Yuri perišnul. Joj. Tak, klomet kolem je ucha. Vememe fiše. Prej na ně došáhnu. Bum, bouchni, můj granát nebouch. O, dobrý večer. Braně transport protivník. Igor. Okay. I'm here. Uvidíme, jestli to půjšnem někam. To nesu naši, ale perišli. Hey, what's up, man? Počkej! Ještě abys nadával. Ale dávejme! Kdo to tam Igoří? Point me at the Igor. Kde je aplikace Igorexe? Tamhle. No a fakt že jo! To jsou takový sračky tyhle hráči. Vyhrajte střílečku Dave Minecraft, no evidentně. Prač! The players are in combat. Ich šávšice, tak tebe revivovat nebudu. Teď je to kulometák. Pak seš kurva přesnej kulometák. Taký šávšice. Tamhle někdo má time of his life, tyhle s Little Birdem. Let's go! Tak, polský Pavel. Já tady mažím. Jak poznáš, že ten Pavel byl polský? No má přeškrtnutý L, protože si není úplně jistý, jestli to písmeno tam chce. Kurve. Je tam normálně nechali na nás jako tohleto, jo? I'm gonna bleed out. Yeah. Mám ještě hodně revive timeu. Ale vyhráváme, which is nice. Ale nemáme dobrý progres. Brother, I have perished. Nebo jak by řekl náš malý pejsek? Krysařík. Já bych řekl, že si vezmeme, co je právoplatně naše, a to sice bod A. Ano, dal jsem tam attack order. Let's go, brothers. Jsem tam sám, co?
Nejsem úplně sám, je to dobrý. You never fight alone, Mason! Remember, I will always be there to scare you shitless, Mason! Are you winning, son? Are you winning, son? Oh, sorry. Já bych mohl ale trolit lidi s Reznov hlasem, co? Pro ten přenos potom webu bude dobrý. Večky mi normálně hoště. Začíná mít spicy nápady. Au, ty zmrde malej, já už vím, kde chceš. To si hraje na high ground. Vykrvácíš. Jo, on jich je tam víc. Každý má jinou kytku na hlavě. Tohle je další. Co zahrneme, Wacker Russian? No, we take Morkuta! Oh, blět! To byl tak nádherný headshot skrz ten průzor v tom bunkru. Mua. A teď ještě jednou. I'll do it again. Ty vole, trasy. Hejvej se. Au. Jak se mě škrábe. Někdo poměstří 9 metrovkou. Ty vole, kucí. Stand up, Mason, and get back in the fight! Get back in the fight! Medic! Ty vole, dělám na to! Co to bylo za inhalátor? Medic! Fishmaster je level 70! He been grinding. Oh, captain. Tak, status mapy. Prohra... No! Fishmaster. Piu. Nic se netrefil. Strange. Líbí se mi, jak každá ústěvka mění, ty vole. Hra, každý ústěvý zařízení mění ústěvka. Ty bude mě, spadíš. Ty vole, někdo tam vytnul se samopalem a všechno to... Ojojojoj! Danger close. Vole RPG. Kulometr! Gula be like. Pum. Monster byl právě úspěšně spotřebovován. 7 metrů k mediku, 40 metrů k mediku, oh no, we have perished. Brácho, a my máme malý ticket rate, my normálně začali prohrávat, jo. Dělej ještě jeden ten kuk, dělej mi radost, mrde. Do it! I'm bleeding! Get back in the fight, Mason! Igor. Motherfuckers won't let me mine fell iron in peace. Ah! Ego povídalo, aby dal cosplay na Kennedyho. To tak, small peepy man. Moldavský hráči na nás útočej. Ne, Moldavci a jejich super dekovka. Ty vole. The vicious cycle of playing a medic. Daroj, atakovat, BTR, 200 metrů. Sedla karmac. Ty bych mohl dělat arma. Arma ajíčko. Ozbrojený hamburger říkáš. Combat burger. Roza, cink. Mám dobrou náladu. Vítečně. Třetí. Střední distance. Velký. Na svaz. To je Igor. Vedle. Ňom.
Ok, za to nemůžu já a nikdo mi to nemůže přisoudit. Ale to, že Hamry nemají sklad, to je druhý problém. And that's a Russian. Well, that's fucked up. Ale ten hamburger ještě funguje. A se nám sebrali Ačko. This vexes me. Aj, ono na to spadl, tak... Aj, ano, ano, ano. Burger. Hele, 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 hele. Jebi. Come on. Come on, man. Bych si k tomu měl sednout normálně teda, jo. Tady se jim jak kancelář, tyhle. Noha na koleni. Huuu, it's lying the little tak. It's Captain America, zvět si se českou, smol. Can I faster? Jako vážně! Během tohohle manévru. Cheater. Takhle, zpět na Ačko. Yuri needs to get back to fight. Tak, kde problémy? En bany ho půjč moude. Taky lezou na věž. Ty vole, těch tam je. Igor, David Goggins. You're a squad objective followed. Please help me, come on. I am saved. Any snipers in the squad? Spawn on me, I'm trying to tell them. Tady naskoruju hitů. Plesk! Jako to plesk, ale nezambělo. Plesk! Jo, tam plazí a furt... Why are you not dead? Spot? Ne. No proto azist. Azist, co je kurva azist? Azizi světlo. He got spanked. Tak bratři, jdeme na bod, na točku B. The cake gamer, It's the cake guy, yo. Stávají mě ty hráči, který neohroženě běhají po tom horizontu vždycky. Big logic. Mě tak napadá, že tuhle mapu asi hraju poprvý. Je to takový nefamiliérní. Který je evil tenhle? Au. To bylo. Hele, Goggins dostal heč. Abrams, no konečně něco většího. Jej, Vortex Razor se mi udem. To mám na parce. To je takový čmout, on dostane dvě rány, otočí se a zabije. Počkej, až mě revivne! Tak sežeru RPG frag. Ne, počkej, zmrde, ale já jsem ještě still alive, zmrde! Čup jeden. Čup druhej! Double headshot na dva Igory, sukev my dickev paramonte. Mua! Hey. No crashorino, Jimmer. Tak, I'm back! Oh, damn!
Wow. Brother, you're missing everything and suppressing nothing! Kluci, slyšeli jste o našem spasiteli nábojovém mistroji, protože já žádný nemám! Jsi rašon? Nevím, ale potlačím tě. To jo, ten je potlačený a vyděšenej na granát. A kluci, vy se tady koupete? Víte, že ta voda je slaná? Oh, frago. Hello. Rabout it! Yes. Joink. Žer, Ivane. Ty vole bizon se mimodem, smol, teda, vytěz. Ah. To čo je ruský ropovod? No, bochnul, no. Victoire! Další konkurs. Dáme ještě jednu. It was okay. Dobré mapy. I would like you to invite Team Fortress. Ta, a dáme si ALT, to je Nemesis, ale Frugis, ne, to je to Francie, Frugis je Francie. Dusty Dew jsme dlouho nehráli. A ten Unreal soundtrack je tak dobrý. A nebo klasický Valley, mám rád svůj Dylan. Oh, co vyhrálo? Lonovo, what is Lonovo? Ah yes, tadle ta sovětská městská část. Jen klasika stará. Frogger. Trying to cross the road. A hrajeme za The Russians. OK, Mobic Hut. A hrajeme Conquest, takže I take RPG, my friend! Can I take the Tonk? Ne, Tonk už je zabraný. I Tonk! Stejně. Kulomet. Tonk. Já nevížu. Ah. Kulomet. Oh no, bratře v Kristu, ty jsi to dal v noci. Víš, jak jsem si to nasadil? To jsem byl jiný vojín vomáčka, ty vole. Tak, výjezd za 3 vteřiny. Take no prisoners, comrades. On říká, že tady v tanku. Já se nevytvořil skvot, sorry guys, já to udělám potom, až jebnu. On říká, že mi do toho televizoru nedali noktovizor. Zase levná uralská šunka! A já se taky promávrat, jsem level 45. Godscalibur. Oguschan, já zabil nějakýho Tatara. Co ti jebe, tankor? Tomu se říká bump in the night. Tank narazí na tank. Ale spod dýšku to nestřílí, brácho. Please, do not let us die. Because they don't make it 4-6. Guys, já tady vůbec nic nevidím! Ono to nemá noční! Ale mám trasírky, mimi. Samir, you are breaking the tank. Hello.
Vítejte nám, you are now the squad leader. No to je very nice od vás, ale I have no idea what I'm doing, protože I can't see, I can't see. Kde to kurva se? Okay, náš tank driver se jmenuje Stefan. LAV. Už není. Brežněvský LAV. Eho. Je tam někdo nahoře? Není. Ale hele, helikopter. Enemy helikopter. Nakreslím velký vůz. To hovno, oni nás... Bratia, já pašou. Nemá to nočník. Ano, ten tank neměl nočník. Tak nejsme Foxtrot, Create Squadus, Tarkovský. Tarkovský! Ne, vský. Tarkovský squad has been created. Loadout. I take Kalash, of course. No, ten bar... No, asi ten Kalash se přenáší mezi loadoutama. Good, good, good. Let's go hunt vehicles, comrades! Jesus Christ. Vítejte v noční battle bitu. Ano, nemůžeme používat main site, můžeme jenom no, můžeme jenom kolimec. Teda s brejlema. Join the squad or die. Let us attack! Listen. Já jsem zabil Meissnera! Meissnere! Pif! Teď jsem to málem poslal do vlastního. I got a little bit spooked. Au. Jo, Vixi, it do be like that. Problém je, že jo, tady hrajeme 250 lidí ve World War 3, co jsou to pořád malý týmy. Save him! No comrade left behind! Ne, Denny má... Denny má pít cestý z toho, jak zapomněl, že ta hra nokti jak má. A! Točka A je naše. Ty vole, ta reflexka se úplně neto, nebo platí. Co tady robíš ty? Ty chujo, co to je? On si tady udělal jepu. Čo ti jebe? Hej, rozebírá barák od spoda, ty vole. Mi to, ti tu spadne na hlavu. Jdeme na cvičku. Prej. David Goggins, zase ten Igor, napojí. Napojí zmrdy. Vertical grip for AK, do not need. Are you coming? Tohle trošku mi vadí, že přes to Cčko nevidím vůbec, co se děje před mým nosem. Velký problém Battlefield 4, velký problém. Čitelnost, ujíčka. A jsme tady celý squad, noj! My fungujeme. Remark? The flag is captured, comrades. No, asi to vezmeme B-line down. Ty vole, oni mají celou mapu, guys.
jsme asi měli trošku to, jako... Půjdu na to šlápnout. Asi horem. Ok, tam na nic není. Ty vole, byl Igor na vagónu. Dobře mu tak. Vyším vozidlo. Helikopter. Is enemy, škup. A už jsme skoro na Bčku. To mi trošku jde o únava. Not good, not good. Dobrý večer, dobrý večer. Brother, you are... Kde se co děje a proč? Jedná prasátka. To nebyl náš. Hej, nenechej to tady probíhat. Co by to byl jiný sneaker? We will take him. Tak, kdo z nás je doktor? Píš. Haló. Jedlo ve prozélo! Very random, mistr. O, BTR-ko nám to dal. Guys, dostali jsme za odměnu BTR-ko. Kde se ver? Tady. Raně transport pro mobika. Kurva, tudy to nejde. Je to ten BTR-ko, kurva. Quest reward, BTR. Prosím, měj termál, prosím, měj termál. Nahoď motor. Ne, nemá. Scheisse. Gentlemen, mount up. Jdeme taxíkovat na bod Charlie. Zase. Mr. Fish se joinuje, rejoinuje, what the hell? Jo. Ať si nás všimne. Ty vole, mi ho dali? Dobře mi. Já nám, počkej, já nám opravím vehikul. Tak kdo po nás? Tamhle je. Ty vole, dobře mi. Peči mimochodem mají přidat to, že už vidíte stav svého vozidla zevnitř, aby nebyla big panic. Jsme tady všichni? Taky ticho. Už já valím. Igor je na střeše. Deleted. Double kill. OK, tohle je ale i smrti pro vozidla. Tam nejedu. Nope, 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 nope. Hello. Tudy ne. Chupacabra. To bylo jako i optimální NPCčko, ten Little Bear tady. Reloading. Tam, já tě žvejknu. Tamhle, jo, to je naše. Já tady Vixovu otázku podávám velmi, velmi, velmi často. Často. To je naše? Je? Je. Rusové potřebují jiný vrtulník než je Little Bear, tohle prostě nejde. Potřebují svůj malý model. Třeba tu okopčete tu čínskou Z11 borci z Battlefieldu, protože tohle to je peklo, že se člověk musí prostě upřeně dívat, aby poznal, jestli to jasný nebo ne.
do těch transportation bonusů, co mi to dává. Double BTR action. A tady bude jeden helikopter zlej, ne? Obě jsou naše. Je tady jedna ta civilní, co se spawnuje jako revard. Tak, check six. Nutin. Think fast, chuckle nut! Kom čílíme? Au, já se ptám, ty vole. Enemy vehicle destroy za 1800. Střel jsem do ATVčka 1800 expu instantně. A good deal. Repair my fish, teda, what? Oprav mi rybu. Ať je čerstva. Ah, Nally Heaven. Nejlepší level Unrealu. Nebo Haven vlastně bych měl vyspravit, but it's Heaven. Almost Heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains. Nedá expedera. Pomaloučku vpřed. Hej! Nic. Kdyby někdo nestíhal, hoďte po mě kámen, já se pro vás otočím. To je v té noci, to je horror game s tím BTRkem. Borci jdou. Trfíš? Tak. Ačko je pod útokem, prej. A zbudeme se zpátky, teď to dobře gainujeme ty tikety. Tak, kde problém? Tady někdo smrdí. To smrděl. Zase Goggins, ty vole, kolikrát jsem ho už potkal. Tam máme i téčko, tady je nás moc na tuhle tu akci, borcí. Tady je přelídněno, ty vole, ještě jedno BTRko, pohoď. Pan Semínek, a to zní hrozně teple, okay. Lord of Semeno, ne. Dobrý, počkám si. Okay. Who's going? Nikdo evidentně. Okay, I'm going. Kejka fish se na mě spavnuli, it is okay. Charlie point, taxi go. Ty vole, to je... super dark. Valte, já to nějak v obědu. Tam si těžce netroufám. Co je? Já tam fakt nic nevidím. Oj. To je náš transport bonus. Tak, Cčko je smašené. Bejte, ty vole. Tady se míjíme, ty vole, jak Praha 9. Jury dostal famas drop z Twitch týmu. Ej. Okay, I go apo. Nevidím. Oh, man down. Aha, nebezpečný průjezd. Tohle je nejdelší lifetime, co jsem kdy v BTRku měl. Friend. Teď jsem to zakřik a přiletí ty vole sada RPGček a ještě tandemovej. Já to nez... What the fuck, hro? Až tak? No tak, yeah, we are on fire... Počkej, ale cože? Please do not yell in the casino, já se schovám tady za hezko a... I fix. A já jsem se glitchnul, ne, hero, ne! Kurva. Oh shit, son. Může tady půjde někde vylíst. Ej! I did the magic. A viděl jsem tady zlouna. Is the car okay? Car. It's mostly okay.
We've captured objective Delta. Někdo tam řval, že chceme... Oh no! Ale ne! OK. Friend? Kdo to po mně vystřelil, vyšmejdi? Secret Russian technology. Ghosting. Já se sotva slyším venku. Bleh! To better, sorry, to betterko, já strašně useless tý noci. Já vůbec nic nevidím a někdo nám do ní leze. Někdo ukrad, tak to ne. Tak to ne, zmrde. Kurva, seber to RPG. Negativní, zmrde, moje! Moje nebo ničí. Taxi, boys. Taxi. Beep, beep, motherfucker. Beru. Come on, boys. We're taking off. A nebo taky ne. Asi tak, no. I have perished. Jaký je stav týmu? 9-1 mám somehow. OK. Tak perish. OK. Můj Tank Hunter gameplay se stal BTR driver gameplayem. Nebo BTR komandír. If do go down. Dva tikety, no. Já bych řekl, že máme jako výhru v kapse, to se říct nedá takřka vůbec, ale Ačko je spawn point, takže let's fucking go. Nedělej prasátka, on to uvidí. He did. Dobrý, ale byl jenom jeden. Ve noční scénáře, to je fiac. Co tam vidíte? Velký špatný hamburger. You cannot aim down on... já musím sundat nokťák, abych mohl střílet RPGčkem, bliáď! Žer! On si mě nevšim. Cool, I guess. Kde seš? Tak já si decentně nabiju. Já už mám decentně nabiju. A hodil by se El Doktor? Ono. Ono! Arr! 50 metrů, to nemá cenu. Tyhle BTR-ko nově na základně, ale I don't wanna. No loadout? A tíznu. Ne. Jo, jde. Tak já se teďka radši nechám vozit. Jako pasažer můžu být nasazený nokťák. Where's your god now? A už můžu dávat objektivy z mapy, je to možný? Ne úplně. OK, I deploy. Do klubu, Alfrede. Uklízejte silnice. Kluba, kolik ti vydržíš? Zabil jsem napalm. To save no more war crimes. Tak. Kolik jsi měl, kamará? Celý barák. Jeden mrňavej, zakrslej. Králíky. Zapalující. Židobroucí. 100-metrovej. Cože? Jo, už jsem McDonald jako.
Mac well done. Ukaž se. Já da tank bustas. What about bossenat? Tohle zase mi letěly nohy jinam, než jsem chtěl. Pavel tady straight up chilluje. I will save you. Get up, Mason. There's a war going on. Au, někdo mi prostřelil řič. He's still up there. Ty vole, já mám nula. To je... Ne. Oh, no. Co? A někdo dostal permaben za cheating. What a shame. Ty, co se kurva děje? Oni jsou, to jsou všechno marině. Holy shit, těch bylo. Ne, to lítání není dobrý tady. OK. I will be the passenger. Come on. Working fine. Jak jsme na tom s tiketama? Trošku vedem, malinko vedem. Lop. Tak, jdeme dělat doprovod vozidlu a kozidlu. Dva kily. Prečo zleva? Ty vole. No, tak to nic nebude. BTR-ko dostává čouda. Hej, fix! No. Nasadím si zpátky koule a hned se tomu budu věnovat. Tak ne. Sergeant at arms, what the hell? Hele. A to viděl ten ananas podělaný. Co to bylo za skřek? Vrača! Help! Tak znova. Joj. To je hodně. Tyhle ty spawny jsou teda. Help! Tak kdo? Ty vole, Dave je down. Podchvaj. Víme, co děláme, kucí? Odejme na C-čko. Enemy choppy. I'm out the choppy. I had a home arcade, it was just purchased. Ej. Nevím přesně, co obsahuje balíček at home arcade, ale enjoy! Mi říká, že tohle je... Busted by enemies. Myslím, jestli z toho RPGčka můžu to PGO 7 sundat, abych mohl mířit i s nokťánkem. Protože the rules of the game, blia... Tady se něco děje, tady se něco děje.
stále slušné humans. Že já to ani nehlídám, kolik teďka na streamu je. Prostě jsem řekl, že tohle to bude poslední fight a půjde se chrapčit. To jak pro koho teda? Enemy ITV. Ah, bluff ever smoking. Jsme borci? Jsme jak hrozně divně rozházený po té mapě. Ale vyhráváme už slušně. Třetinová skora. Tak Cčko zadrženo. Moje. Mr. BTR. Lauben Sie bitte. Další BTR, my tady máme takových friends. Jo. Střela od Igora. Aha. Je tam někde. Šmout jeden zakempenej. Jde tam Igor, spod. A takhle se utíká před Igorem. Squadmate, spawned on me. Dlouho jsme nebyli na bodu jajdík, takže... Dík mu železu. Tady jsou ulice úplně prázdný, řekl 5 vteřin před Igor Killem. Tactical retreat. Já mám jaksi pokrvácenou obrazovku, jsem asi ráněn. Oj. Boj se mě! Neboj, nemusíš se mě bát, já jsem úplně jak skle... Jo, my si budeme vyměňovat granát! Ah! Bonke. Metrů teammate, tak to se můžu rovnou tady vypustit. Ale ne! Tohle to je Ježuchovo. Prečo jsem sežral hit granát z RPGčka? I'm running, soldier. Please open your fucking squads. Nevím, jakým to bylo jazykem, ale určitě měl pravdu. Can you cast that computer key, please? Nebo si tady simulují radio chatter z vojenského rádia, ne? Tudy ne, tohle ne, to, this is not the way. Jazda je, musíme revávnout jazdu. Headshot. Auta nebyl. Zdravím tě, pane Escher. Borci, my jsme tady všichni? To bysme ale neměli. Tady jsme předplatný. To jsem se vyhnul. Čečina, reálná Čečina experience, jo. Tak jo, panzaj! Čup nožičky. Že to není Henry s Kingdom Kamperkem. To už bych měl nohy někde v hlavě. Tak šupla. Kolik jsem jich zabil? 20? It do be like that sometimes. A teď se netrefím, protože záblesk. Devil Jack. Výborně, zrovna hraje můj oblíbený soundtrack z Unrealu. Rychle víc než jeden. A fragvit! Dejte mi 8-ball launcher a ukážu vám svého boha. A mi vletěl do rány! Please revive me, bro. I have ray gun.
ty vole, to dostal takovou ránu, že jsem mu kver zapíchnul do gulí. Je to guli. Chlapci? Já dobrý, tikety jsou pořád správné. Get down, Mr. President! To bylo přesně on! Get down, Mr. President! Hele, piu, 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 piu. Náblesky jak slíňa. To bylo RPG, ok, už nebudu provokovat. Ne, RPG ne, prosím. Gentlemen, where are we going? We must capture Točka C again and again and again. This is World War One experience. Oni ještě nevynalezli eskalát. Som zazdíl. Máme čas to rozebírat, oběhnem to. Je to člověk nebo sloup? Je to sloup. Kasino. I lied. Jsi je bachtý, že vibin? We must vibe to the vibes. Co, on to ještě chvilku pojede? No dobře, 5 minut to pojede. Ej, buď tikety nebo 5 minut, let's go. Nebo 6 minut, nevím. Finish the crayons. Eat the crayons. No, you should eat the crayon. You become the crayon. A Vix de Hayat. Good night, Mr. Vix. Já na sobě nemám tu bourací palici, takže jenom da. Jezbrdem odstřelovací, au, chčího. Mr. Asda, you're bleeding. Mr. Fish je 70, je to pravda, net. Tato situace nie je dobrá. It would seem we have to respawn again, comrades. Wave tactics! Jesnikový Gelman se těší na nový Radio Not Update. Bude tam zátah na kryptofarm. To je mimovatelné ovšem. Zase to C-čko je takový nakousnutý. Nice, Burns. Výborně, jsme dokonalá jednotka. Až se k tomu musel vyjádřit. Hej, i ty. Absolutely deleted. Good evening.
Ako si jdem na to Ačko. Atakujte. Au. Odkaď to pam tamto. Jo. Yeah. Čup. Tony McGregor. Bude něco zkoušet schválně. Někdo mě obejde zpráva, že jo? Obejde. Aaaa, on bude... Dajo. To je NME? Já se zeptám. Are you a friend? Oh, he's a corpse. What a shame. Slyším, jak ten Pavel datlí do klávesnice, on má open mic. Bylo by to někdy Party Games Good Old Battlefield 42 nebo 2142. Och. To 2142 určitě ne. Ale tak teoreticky to můžeme dělat právě tady na Battlebitu. Ten feeling a tu zábavu bude emulovat úplně nejlíp. I když mi tady teda strašně chybí kombat vrtulníky a... Čec! A zatím vývojáři se k tomu nevyjadřovali, jestli jo nebo ne. Au. Asi mi něco upadlo. To potřebuju. Le. Pane Štěpán, jdete sice trošku pozdě. Mr. Fish, no jejej. Ne, obvazy na tank nefungujou, Turfu. Tvářečka, jo. A ti zavážu, baby. Koukejte na ty XP, jak to grinduje. Mimochodem na vozidlech je, jak vidíte, permanent damage, aby se neexploitovali inženýři. Tímhle musíte na základnu, aby se to opravilo celý. Au, já raněn. Drone! Do not nuke my... Oh fuck, někam to dopadlo. Ble. A běda bude za námi. Odložit had, spočítat v kové. Vám 30 ku 10. To je trojkový kádečko, bratře. Protože máme dobrý medíky. Víš to samé. Akorát teda padal hubou na zem trošku, no. Počkej, to jsou killy asisty, nebo jak to funguje? Dobrý, to už stačí. One more. Ne, guys, fakt nemůžu. Rád bych, ale baví mě to hrozně, takže budeme streamovat Battlebit dál, je to boží. Cesta na level 60 je glorious. Teďka jsem teda na... Sarakavoj! Ne. Dobře, myslel jsem 44. Ne. 46. level. KDčko jsme zvedli dneska na 1.4. Já slumím ten Unreal, protože bez akce už je takový divný. Tak. Akorát skončila skladba Mountain Fortress. Výborně. Guys, tohle mě baví, skoro dvě hoďky jsme jeli, ono bude jedna ráno, já tady musím uklidit. Turful bude z hůru do 4. No. Takže zhodnotíme dnešek za, je možný, že jsme měli 100% výhry dneska. To jsem v životě nezažil na Battlebitu. A to už tam mám... 17, no se to nezdá, 17,8 hodin.
Tohle přijde jako malý číslo na to, jak to v tom člověk vyžívá. Ale nebojte, tahle hra není o KDčku, ale o skóre za minutu, což mám jenom 1035. A vzhledem k tomu, že ta tabulka je takhle malinká, tak to asi znamená you bad. V Battlefieldech jsem měl vysoký číslo skóre za minutu, si pamatuju. Tak jo, guys. Tohle bylo wholesome, dáme to zas někdy znova a uděláme někdy ten party game z toho Battle. Až budu mít od srpna dovču a nebudu v Itálii, tam budu jenom 5 dní, takže to není dlouhý, tak dáme něco takového. Každopádně, gentlemen, good night. Dneska to byl wholesome streamovací den, od 8 do 1 do rána. Magnifique. Okay. Good night.